Tady vidíte třídy v Liberci, Plzni a nebo v Ostravě. Žáci vcházejí do učeben a zatím jen tuší, co je za dveřmi asi čeká. No tak, že to bude test z angličtiny, matiky a češtiny. Bojíš se trošku? Trošku. Každý žák má svůj kód, připojí se k počítači a kvůli opisování odpovídá na zcela jiné otázky než jeho soused. Cílem tohoto testování je vyzkoušet, jestli bude v budoucnu možné testovat současně všichni žáky v České republice. Pro ministerstvo je to hlavně srovnávací test, aby se vědělo, zda znalosti žáků v různých městech jsou na přibližně stejné úrovni. To testování by měl zvládnout čtverkař. To znamená, ten, kdo ho nezvládne, de facto pětkař. Po 45 minutách je rozhodnuto, testy končí. Žáci se okamžitě dozvídají, jak dopadly. Myslím, že jsem to napsala docela dobře. Jsem měla víc otázek z odpovězených správně. Jak obstálo všech 104 škol v testech, bude ministerstvo vědět v půlce ledna. Jestli si chcete sami ověřit, jak byste dnes ve škole uspěli vy, testy najdete na webu tn.cz. Krajské štáby Ivan Berka a Tomáš Hauptfogl, Televize Nova.